Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Zase po týdnu se tu scházíme nad další epizodou seriálu Falcon a Winter Soldier. A to s podtitulem The Whole World is Watching, neboli Celý svět se dívá. A myslím, že na konci epizody budete hodně překvapeni tím, na co se svět vlastně díval. Každopádně, čtvrtá epizoda nás dostala do druhé poloviny celého seriálu a podle mě je tato epizoda ještě daleko lepší než ta předchozí. Takže laťka jde pořád nahoru. Ještě děkuji uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy, v úrovni chci hodně podpořit. A teď už můžeme jít na video. Jak už jsem řekl, tak tato epizoda se mi velice líbila a všechny scény, souboje, vývoj postav a tak dále jsou opravdu na velmi vysoké úrovni. A hodně mi to připomíná občanskou válku, kterou osobně řadí mezi své top 3 Marvel filmy. A třeba oproti seriálu WandaVision se mi hodně líbí, že sice je méně epizod, ale jsou podstatně delší a tak daleko více působí jako zkrácený film, protože dostanete hodně zápletky najednou. Dokonce jsem se už přistihnul, že zhruba okolo 30. minuty kontroluji, kolik je ještě času do konce, protože mi přijde, že epizoda s Wandou by už v tu dobu končila. Každopádně, čtvrtá epizoda začala povedeným flashbackem Buckyho a jeho spojení s postavou Ayo, kterou potkal na konci třetí epizody. U ohně ve Wakandě před 6 lety totiž zkoušela výsledek Buckyho transformace mozku, který zda je ještě ovlivnitelný tou ruskou formulkou, která ho proměňovala do Winter Soldiera. U toho všeho měl Bucky flashbacky na svou minulou práci a i když už se do Winter Soldiera neproměnil, tak to byla hodně mrazivá scéna. Ayo ho také nazvala White Wolfem, což je i jeho komiksové alter ego, nebo alespoň jedno z nich. A osobně si myslím, jak třeba WandaVision byl seriál o vzniku Scarlet Witch, tak Falcon a Winter Soldier by mohl částečně být o vzniku White Wolfa. Přeci jen Winter Soldier to už není, takže nová přezdívka by se každopádně hodila. Na konci flashbacku se skočilo do rigy a Bucky dostal 8 hodin, než si Dora Miláže přijdou pro Zima. Hned v následující scéně se připomnělo, že Zimo odprásknul doktora Nagla, ale Zimo zase připomenul, že Carly je potřeba zabít, protože ten, kdo má v sobě sérum, se prostě jinak nedá zastavit. Abychom věděli, že tlak a nervozita roste i na straně Flag Smashers, tak jsme slyšeli reportáž o jejich atentátu na GRC, kde zahynuli 3 lidé. Přičemž na jejich stranu i proti nim se přidává stále více lidí, takže taková občanská válka 2. Protože vláda jako odpověď na Flag Smashers zavedla zákon nazvaný The Patch Act, který má zrychlit návrat věcí k normálu, což přesně Flag Smashers nechtějí. Naši tři hlavní hrdinové se pak vydali po stopě v zemřelé postavy jménem Donia z třetí epizody, přičemž ani Sam, ani Bucky nebyli úspěšní. Uspěl až Zimo, který si tak trochu zahrál na úchyla, protože informace o jejím pohřbu získal od dětí výměnou za bonbóny. Zimo si to ale chtěl nechat pro sebe, aby měl nějakou páku na Sema a Buckyho, aby ho ochránili před Dora Miláže. Krátce jsme viděli Sharon Carter, která je stále víc a víc tajemná. Sem po nich chce další službičku, se kterou souhlasí a tentokrát mu díky satelitům bude krýt záda v ryze. Sice má tedy přístup jen k 2 satelitům, ale pokud tedy ona není power broker, což by neměla, protože Zimo ho znal ještě v době, kdy Sharon byla agentkou, tak je to minimálně taková chudší ženská verze Tonyho Starka. A i když řekla, že po smrti Nagla se Power Broker naštval a v Madripooru se rozpoutalo peklo, tak Sharon si v tom zmatku podle mě spíš ukousne ještě větší kus moci. Ale mezi tím se naši hrdinové vydali na pohřeb Donny, kde se Sam chce domluvit s Carly, aby zanechala svého teroristického řádění. Smrt a ztráta obecně jsou podle mě hlavními tématy nejen této epizody. K Zimovi, Samovi a Buckymu se ještě přidal nový kapitán Amerika Alamar a společně vyrazili na místo pohřbu. Potom, co Bucky dostal 8 hodin, tak Sam teď dostal 10 minut na vyjednávání s Carly, než kapitán zasáhne. Hodně důležitý moment pro kapitána je, že on je horká hlava a docela agresivní, jenže jeho kolega Lamar ho dokáže sklidnit, což bude ještě důležité na konci epizody. Následně se všichni vydali do nějakého skladiště, kde kapitán nebo John Walker připoutal Zima k nějaké peci. Následoval pohřeb, který na první pohled vypadal trochu zbytečně, protože Donyu jsme vůbec neviděli ani neslyšeli, kromě jejich scény na smrtelné posteli. Ale co mělo vyznít je, že je důležitá pro Carly. Je to pro ní vlastně rodičovská postava, která se o ní postarala, když to nejvíce potřebovala.
A to samé si o sobě myslí Carly, protože chce ochránit všechny ty, kteří nezmizeli po Thanosově lusknutí. Kteří pomáhali restartovat svět a teď je vlády vlastně nepotřebují, protože lidé se vrátili po Hulkově lusknutí a vše by se teď mělo vrátit do normálu. Pro Carly je to tady veliká ztráta a snaží se pokračovat v jejím odkazu, i když daleko agresivnějším způsobem. A jak uvidíme na konci, tak to bude veliká paralela s Johnem Walkerem. Po pohřbu se sem vydal za Carly, která má zbývající lahvičky se supersérem v ledvince. A i když Sam skoro Carly přesvědčil, aby alespoň začala přemýšlet o tom, že i když její cíl je dobrý, tak způsoby, jak ho dosáhnout, ne. Ale potom dorazil John Walker, který chtěl Carly zatknout. To jí pochopitelně rozčílilo a tak začala honička mezi ní a Buckym, při které se mu ztratila. Nakonec ale narazila na Zima, který neváhal a jak řekl na začátku, tak po ní hned začal střílet a jednou jí dokonce zasáhnul. Carly pak skočila přes stůl do úkrytu, ale při tomto manévru jí spadla ledvinka s lahvičkami supersera, které hned začal Zimo ničit. Díky tomu Carly utekla, ale pak dorazil John Walker, který Zima knokautoval štítem a vzal si jednu poslední lahvičku pro sebe. Zde tedy nastává, nebo se už hodně blíží ten moment, na který jsme všichni čekali. A to tedy potvrzení toho, zda John Walker dostane superschopnosti jako v komiksech. Teď už tedy víme, že ano, ale oproti komiksům za to tedy nemůže Power Broker přímo, ale jen nepřímo. Protože on sice financoval stvoření nového supersera, ale Walkerovi ho nedal on sám. A ještě než půjdeme na zbytek epizody, tak vy nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jaké straně fandíte nejvíc. Jsou to Flag Smashers, skupinka Zimo, Bucky a Sam, nebo nový kapitán alias John Walker alias US Agent. A v tento moment si opět dovolím zmínit seriál WandaVision. Protože když John Walker zdvihnul tu lahvičku se sérem, tak mi doslova před očima proběhla ta obrazovka s nápisem Please stand by. Protože podle mě je to přesně scéna, kde by to WandaVision už zalomila. Jenže tady se pokračovalo dál. Opět se ozval Power Broker, který Carly pohrozil, že jí zabije, pokud mu nevrátí sérum. Což už vlastně ani nemůže. Osobně mě hodně zajímá, kdo to vlastně bude. Jedna možnost by byla, že ho Sharon zabila a vlastně se ona stala Power Brokerem, ale podobně jako ve WandaVision, tak tvůrce Falcona a Winter Soldiera zmínil, že v epizodě číslo 5 se ještě dočkáme velikého kamea. A snad to nebude jako s Paulem Bettanym a Bílým Visionem. A tentokrát dostaneme opravdové překvapení. Třeba nějakou postavu, o které jsme mysleli, že je mrtvá a vlastně je to Power Broker nebo něco podobného. Osobně už ale nedoufám ve věci typu Mutanti, Fantastická čtyřka, Mephisto a tak dále. Čekám něco daleko více při zemi, ale o to větší může být překvapení. Hodně povedená bojová scéna byla, když si Dora Milaje přišli pro Zima. Do všeho se totiž přimotal i John Walker s Lamarem a nejen, že oni dostali nakládačku, ale i Sam s Buckym, kterému docela překvapivě Ayo dokázala deaktivovat vibrániové rameno, které mu spadlo na zem. Naštěstí pro Buckyho to ale nebylo nic permanentního, protože si rameno po souboji zase nasadil. Tahle nakládačka byla důležitá hlavně pro Johna Walkera, který pak poznamenal, že to ani nebyli supervojáci, nebo spíš supervojačky, a i tak s ním vytřeli podlahu. Takže pro něho rozhodně motivace, proč si dát supersérum. A abych nezapomněl, tak jak někdo z vás správně poznamenal v komentářích, tak Wyatt Russell, co by představitel nového kapitána, je synem Kurta Russella, kterého známe z MCU jako Iga ze Strážců galaxie 2. Od té doby, co jsem si to přečetl, tak už vidím jen tu jejich podobu. Během souboje se ale vypařil Zimo a utekl kanálem v koupelně asi směrem do Sokovie. Kanál v koupelně mi nepřijde jako typické vybavení domácnosti, ale budiš. A hned po této velmi povedené bojové scéně se bavil John s Lamarem o tom, zda by si sérum vzal nebo ne. Přičemž závěr byl, že by si ho vzal, protože by pak mohl zachránit spoustu životů. Docela vtipné bylo, že když se na to samé ptal dříve Zimo Sema, tak ten mu hned odpověděl, že ne. I když pochopitelně to má jen pokračovat v kontrastu mezi oběma postavami. Následně Carly ukázala své drápky, když zavolala Samově sestře, aby mu vyřídila, aby ji on přišel navštívit. A pokud ne, tak i pak Carly pojede navštívit do Ameriky. Následovala pak závěrečná bojová scéna, kdy musím opět říci, že bojové scény v celé epizodě byly opravdu skvělé.
Nic mi nepřišlo uspěchané, mohli jste si v klidu užít choreografii a měli i příběhové vyústění. Za mě prostě top. Do souboje se přidali i Lamar a John Walker, kdy Lamar se prostě nechytá, ale John už má super sérum, takže u něj už docela pohoda. Ale na druhou stranu mě docela mrzí, že jsme neviděli aplikaci Sera a jeho účinky, kdy Carly v předešlé epizodě řekla, že jí připadalo jako že jí hoří krev. Pak se dále bojovalo, dokud se Flex Mashry nesešli v jedné místnosti se Samem, Buckym a Johnem Walkerem. Toho málem zabila Carly, kterou v tom ale zastavil jeho parťák Lemar Hoskins, kterého pak Carly jednou ranou zabila. Dost pravděpodobně tak už nedostane super sílu jako v komiksech, ale podobně jako pro Carly byla smrt Donny katalyzátorem, tak teď byla smrt Lamara katalyzátorem pro Johna Walkera. Zde bych chtěl pochválit herce Wyatta Russella, kdy o jeho postavě si můžete myslet co chcete, ale vždycky ocením, když někdo dokáže přesvědčivě zahrát proměnu své postavy beze slov a ještě v masce jen pohledem a obličejem. Jeho postava už toho totiž má dost, Lemar ho už nemůže uklidnit a tak se rozhodnul poddat se své agresi. Následně pak dohnal jednoho z Flex Mashrů, kterého štítem umlátil na ulici, což mezi tím sledoval celý svět. A všechno skončilo povedeným záběrem na kapitánu štít od krve. Zde bych si zateorizoval nad dvěma věcmi. Za prvé, jsem zvědavý, jaké důsledky bude finále mít. Jestli se vláda zřekne kapitána a stane se z ní oficiálně US Agent, který už bude třeba jen pod maskou, ale bude daleko drsnější, nebo se z toho udělá hrdiné zlikvidování nebezpečného teroristy a tak podobně. Tou druhou věcí je spekulace ohledně účinků nového séra. Objevují se totiž názory, že funguje podobně jako to původní, tedy pokud jste dobří, tak jste ještě lepší, ale pokud jste zlí, tak potom jste ještě horší. Zde si myslím, že to tak nebude, protože jak řekl doktor Nagel, tak jeho sérum je daleko skrytější. Takže ani Carly, ani John Walker podle mě nejsou v úvozovkách zlí, agresivní, nebo jak to nazveme, kvůli séru. Byli by takový i normálně, jen sérum jim dalo daleko větší možnosti. To je ale ke čtvrté epizodě ode mě vše a podle mě je to zatím nejlepší epizoda celého seriálu. A co jste na ní říkali vy? Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se hned vedle tlačítka pro odběry a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Do komentářů mi napište, jaké straně fandíte nejvíc. Jsou to Flex Mashers, skupinka Zemo, Bucky a Sam, nebo nový kapitán alias John Walker alias US Agent. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase u dalšího videa.